Dzisiaj nie ma drapa. No cóż, witajcie w mansionu. Spukiho jumpscarovanýho mansionu. Nejstarší pán v daný vesnici si nespomíná, jak tady ten dům tady vznikl. Prostě už tady je nějakou dobu. A my ho jdeme proskoumat. Dáme dimension, jo. Tady té hra, co mi doporučil můj editor Rere. Ať si zahraju. O, to je krásný mansionek. A tady to je Spooky. Naše roztomilá dušice. To je tvůj domeček, jo. Tahle hodná dušice. Nechá nás projít tady ten mansionek. Má prý 1000 místností. A jestli se odvážím projít všecky. Vůbec nevím, co nás tady čeká, jo? Já předpokládám, že podle názvu tady budou jumpscary, jo? Ale I don't know. Počkej, pravou vezme. Budeme se držet pravých dveří, jo? Ty pravý dveře jsou ty pravý. OK. Hello there, můžu jít tak zpátky? Ne. OK, nemůžu jít tak zpátky. To je pravidlo hry. Prošel jsem první místnost a bylo to docela v pohodě. Wow. A takhle si jich mám projít 1000? To vypadá velmi zábavně. Hele, naproti každým dveřím je pochodeň. Ale já se budu držet těch pravých dveří, OK? Vždycky ty nejvíc pravo dveře zvolím. Hele, já můžu i běhat, good, další chodbič. Hele, nechodím. Mě vytěsil toast. Trošku jsem se tě lek, ale to je v pohodě, seš dobrý toustík. Nenechám se vyděsit tady nějakým toastem. Já jsem se otočil už tolikrát doleva, že musím chodit v kruhu přece. Nebo chodím nějak hlouběji do toho, ale já tady nemůžu skákat, já jsem doufal, že můžu vyskočit, ale prej ne. To já nemůžu nic? Nic ani na tu paladu nemůžu, vůbec nic nemůžu. No okej, jdeme dál. La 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 la, pohodaris. Čiž nic se neděje. Aspoň my vidíme, že mansionek má kvalitní okna, hele. Dobrý, že má taky někdy nějaký konec. To rád docela vidím. Tyto jsou úžasné obrazy. To je úplně, to je fakt super. To je nějaká galerie tady. Tohle je hnusný. Tahle obraz bych si teda v životě nevyvěsil. Fuj, představ si na konci chodby mít takovýhle obraz. Jak tady může být stěna, když dostala předtím tam bylo v okna? To je weird. Nebo není vlastně možná... Já se úplně dezorientuju tím, kam bych procházet tady ty místnosti. Proč je tady zábradlí? Abych náhodou nespat na stěnu? Ty se tady sakra vzali kosti, když tady nikdo nežije. Tady by mohl být nějaký jumpscare, ne? A ono nic. Hele, řekl jsem, že se budu držet pravých dveří. Jo? Bych se dostal do stranu, nakonec jsem nikdy se nemohl ztratit. Jak může být teďka tady... Jak může být tady najednou v okno? Co to je za mansion? Další palandy. Out of nowhere. Takže tohle nebyl žádný jumpscare, že jo? Už na mě neskáču ani toasty. Já tomu mansionu prostě nerozumím. Jak můžu být teďka vlevo v okna, když se pořád držím vpravo? Co to je za mansion? Jesus, tohle to je nechutný. To vedle bych se daleko víc jak toastu. Goddammit, ale čekal jsem, že už to něco přijde a stejně mě zamrazilo. Fuj. What? No, you can't do this? Moje orientační smysly jsou spáleny. Já prostě nechodím dokola, easyček. A já teď ani nevím, co je finish hry, projít prostě 1000 místností. No teďka projít 1000 místností, vole. That's it. Počkejte, tady jsou dveře vpravo. Good, vidíš? Říkám, že se budu právě držet tam těch vpravo. Tvě, jak to tady vibruje. Se dostávám do nějakého kóru mansionku, ne? 40. dveře. A pořád procházím. Pane bože, co to je za mansion? Vidíš, ale jak to tady vibruje? To jsou normálně nějaký vibes. Kamarád, ty došel až do 46. dveří a potom tady umřel hlady. Tak bych chtěl namet pod kobereček, kdyby to šlo. Ale na co mám healy vlastně? Já myslím, tady by mohlo na mě něco buffnout, co když mám healy? What, kde to jsem? To je nějaká velká změna, ne? 50, oh, safe. To se dá... To se dá ukládat? Keep a little peep in your steep. Hele, tak to je vejtah. OK. Tut. Wow. Tak jsem jenom níž v tom mansionku, jo? To je super. Oj, oj.
Tak já půjdu zase níž, ne? Když už jedu teda výtahem níž, tak chci být co nejníž. Co nejníž. Co nejníž. A hlavně to byly pravý dveře, že jo? Bylo to milý, ale mám se si tě ani nevšiml, kdybys neudělal ten zvuk. A nebo když do tebe nenaboural. Taky lostomilý jumpscare, to je taky příjemný po těch FNAFkách, ty, co jsme hráli. Tak zase tady oběhnu a vejdu jakoby do dveří, ze kterých jsem vyšel, prostě excuse me. Nějaký flusanec na zemi. Tady někdo hodně kýchnul, tyjo. A tady nějaký dopis? Už to. Tyjo, já tomu nerozumím. A co já s tím? Co to je? Oh Jesus! No, no! Oh, ta skvrna žije! Oh, já se tady sakuju! Oh, no, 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 no. Dobře, dobře, takže vlastně něco mě tady může nahánět. To je v háji, když to je v háji, to je v háji. Nechte mě, pane, pane. Já se omlouvám, jestli se vás to dotklo, že jste vypadal jako kemr, ale fakt, že vypadáš jako kemr! Což lítající kemr! Nechutnej flusen, ale zvolil jsem správnou cestu, vidíš to, já díky tomu přežiju. Tak. Ale já mu asi neuteču, co? Tady je pořád ten chrchel. No. No. Aj. Teďka po mně vlítla bageta, nebo co to bylo? Já chci jít dál. Já chci jít dál, co nejvíc dozadu. Pravý dveře. Ty nemůžeš procházet stěnou, co jsi za ducha, vole? To obchází normálně. Dement. Třeba vzít ty pravý. Co, jestli jsem zvolil správně. Asi ne, co? Doprčic. Doprčic. Dobře, tak musíme se ti vyhnout. Hop. Tak. To byl parkour uhyb, co? Čumíš, viď? Tak snad tady je oběh, paráda. 69. level, bude něčím speciální? Ne. Ty pořád je tady. No. Beru pravý dveře, kamaráde. Chceš si dále volizovat ty kosti, co tam byly na zemi? Ale on to vzdal. On to vzdal. Šel volizovat ty kosti, co byly na zemi, good. Tak já jsem někdy ve vězení. Hezký, no. Ale tu hru pořád nechápu. Pořád nějak nevím. Co se bude dít, tyjo, jaký je účel, proč tady prochází, já jsem nějaký novinář snad, co chtěl vědět, co se s této budovou stalo, jaký je její původ. Ty kafičko, se na mě snaží vyděsit, jo. Ty jsi bez kofeinový, já s tebe nemám žádný respekt. To je hnusný obraz. No, to se mi fakt nelíbí, to je takový weird. Tak, tohle to není vůbec romantické. Kdo chodí, tyhle, do takového kostela, tyhle, aby to bylo jako romantický. Tady to vůbec není romantický mansion. Já jdu ještě níž, ale jdu ještě hlouběji. Se nebudu vracet zpátky do patra, jdu co nejhlouběji. Tady jsou jenom jedny. Já jsem zase vyšplhal nahoru, to je tak dlouho jsem to scházel. Dolů. O, co to je? To je nějaký zrnitý. To je vírt. Tady ty dveře nevolím. Chci víc dveře vpravo. Oh, hello there. Psaníčko. Až tady byl další vchod. Jakože opravdový vchod. Váš vliv a aspirace mě nikdy neopustí. Vel, dávaj mi hodně velký smysl tady ty dopisy, ano. Wait, tady je další. To je to samý. Jak se to stalo? A já se točím v kruhu. Když mě normálně drba... Já se šetivím, ty vole! Co to bylo? Já jsem to tak nečekal teďka, protože se pořád opakovala ta místa. Já myslel, že se budu jen vracet, když věřím. Pane bože! Kámo. Já to tady budu obcházet tak dlouho, dokud se neukáže znova. To já tobě byly první dveře, s kterýma bych šel doleva. To teda ne. To já to udělám tak, že já se jakože vrátím a zvolím ty dveře vpravo. Roztomilý mansionek, ty já mám z toho pousinu, mě to je nepříjemný. Já myslím, že to bude taková roztomilá hra, ale já jsem z toho takový fakt vyplašený. To doprava. Tak jako vždycky doprava. Jako vždycky doprava. Tady mě chce něco pronásledovat, já slyším taky divný zvuky. Jako kdyby mě něco sledovalo, vole. Co je, vole, co to je? Co to je? No. To je. Hele, mě z toho drbne, vole. Ta chodba je nekonečná, koukej, já se vůbec nepřibližuju. Já se vůbec nepřibližuju k tomu. Ty vole. Tak já to vzdávám, já jdu zpátky. Fajn, tak jo, já se vezmu levý dveře. Jo, budu brát levý dveře. Když to tak musí být, tak já budu brát teda ty levý, no. Oh no, chrchel zase.
Ne, chrchel time už ne. Já nechci chrchel time. Prčic. Šiši. Ne, ne. Ne, běž, běž, ranuj to, ranuj to. Hele, už jenom 6 místností a budeme mít další checkpoint snad. Doprava jdu, pravý dveře. Prava stále, kosti, zase bude lízat kosti, hele. To je pohoda, tam bude spokojený. Že jo? Hele, fakt že jo? On je lízač kostí, proto vás bolí kosti, když máte rýmu. Hele, 98, tak můj mansionek tady končí. Tady by bylo žalob, tyjo, kolik dětí by spadlo tady dolů. Tak co, level 100? Fakt, že je tady tohle safe. Co to pro boha je? Jdeme ještě níž. Ještě hlouběji. To to nějak zrychluje, ne? Dobrý, pohoda. Jdeme. To na mě něco tady vyskočí ze strany, já to vím. Já jsem v nebi. Já jsem umřel a jsem v nebi. No a je to v háji. Vidíš? Mě to bude teďka říkat jako, že jdu špatně, jo? Tudy ma ne? Takže rovně, tudy ma ne? Doleva? Tink! Tink! Ou! Oh! Dobře já! Tve, našel jsem cestu! Ne, chrchel ne, chrchel ne, chrchel ne, chrchel ne! Ježiš, já myslím, že chrchel byl jenom v tyjo, v tamtom horním patře. Proč jas, ta rýma se dostane všude. Třebujeme najít nějakou místnost s kostma, ojoj, tady jaký seriál. A on nad tím lítá. No, tak jako ne asi, ale pořád neumí procházet s dma. Trouba. Tak, ani jsem tam neviděl kosti, už je nenahání. To jsou nějaký laborky, ne? To je jak nějakým blázinci tohlento, že tady vždycky zavřou nějakýho magora. Tohle tady zavřeli, no. No nádhera. Když tady něco uteklo, tady ty pěstujou dinosaury, nebo co to je? To se mi nelíbí, a nikoho to zabilo. Utek a sežral. O, tady máme miminko krásný. Hockey card, very nice. A ještě nějaký dopis. Subjekt 5, to je více finančních prostředků a sedativ. Ale ona se jen smála a letěla do stropu. Prostě si nejsou jistý, jestli jak dlouho to tady budou schopni udržet bezpečí. No, asi moc bezpečný to tady už není, říká ta červená skvrna na zemi. Použiju tu svoji červenou kartičku na nějaký jiný dveře. Uči, já se můžu vracet? Od kdy já se můžu vracet? O, tady je díra? Normálně ta uteklá věc, tady utíká dírou. Tady klinický asistent je přesvědčený, že se pomalinku nějakým způsobem uvolňuje ta... Dobře, že začíná, ježiši, nežer mě, nech mě, ježiši. Arachnofobie. Ty vole, no, to je subjekt 5, že její klec se začíná pomalinku, ale jistě budete vírat, že to je pravděpodobně poslední dopis, co napíše, Jesus Christ. A víš co, já ty vole, to je arachnofobie jako kretén. Takže je tady nahání subjekt 5. Krása, já jsem se to na sebe přivolal, jak? Jak jsem to udělal? Nech mě. Co ty svině? Ty umíš líst skrz dveře? Hele, kosti. Žer kosti! Dobrý, už to vzdala věc. No, kontrolujte své klícky na mazličky pořádně. Co se mi nelíbí zase tady ta pavučina v rožku. Už tady určitě pobíhá nějaký subjekt 5. O, ty dušáčku. Moc celo 100 milí, ale ty pobíhají tady mnohem lepší svině. Pa, co? Ne! Ne, ne, ne! To je zase naháněcí kemr. To už byl zábavnější, ty ten subjekt 5. Mě ten kemr tak nebaví. To je strašně otravný jenom. Tak, myslím si, že tady bude další checkpoint, no jo. 50 místností, pohoda. Oh, drž se! GL Labs nás teďka čekají asi. Nebo to bylo teďka, I don't know. Já chci hlouběji! Hlouběji! Chci vidět sklepení tady toho mansionu. A pořád nevidím sklepení, že já budu muset jít ještě tak nízko. Tady to je zase nuda, tady se neděje vůbec nic. A pozor.
Pozor, tohle to si pamatuju, to minule byl jumpscare jak kretén. Takže jdeme do tady těch dveří. Zamčeno, to prčíc. Tak si jumpscary na mě. Počkej, tady je, tady to zase. A to je to samý, co jsem čet předtím. Tak good, to bychom měli za sebou. Ty jedna. Ježiš, jak se ta věc jmenuje? Dýně! Oh no! Co to je za level? Tohle nechci procházet! Ježiš, ne! Proč? Why? Ne! Zapčeno! Ty vole! Dušák! Další dušáci! Tady jsou... Ježiš, já s tou úplně husinu. Jsem prostě ve škole mrtvejch dětí. To nechci procházet. Ty krávo, tady bude jumpscare, který mě úplně odděla. Jen... A prý vodí, teď ten jumpscare bude moc hezký. Ne, nejdu tam. Nejdu se koukat těch klastrů. Nebo víš co, ale proto se randuju. Podívám se tam, zamčeno. Nic. Já to nedávám! Tady je krásný. Tvé reakce na dům Akud. Akud asi. Čiž něco slyším a zdrhám. Totálně zdrhám. No jistě. Jde za mnou dušák, tyjo, nějaký holčičky, co ta zemřela ve škole. Hele, to, já nemůžu za to, jestli propadl. Tvoje blbl, ale kosti, koukej na ty kosti! Tyjo, ona se neosmívá, když jde ke mně. Viděl jsi to? Co to je? Jo, a ona prochází zma. Počkej, umíš? Otevírá hubu, tyjo. Tam mě chce. Ježiš, tam mě hodně chce. Pořád jde. Drni si, běž do háje. Fakt, holčiško, kašli na mě. Se mnou jako to nevyhraješ. Nedostaneš dobrý známky potom. Tady kosti pro holčičky. Hraj si se spolužákem. Ale už to vzdala. Tady ty randomní cesty, já nevím, já mám z té hry tak smíšený pocit, mě to občas vůbec nebaví a občas mě to přijde jako, že nevím, jestli chci do další místnosti, protože mám strach, že to je prostě opravdu hodně intense. Já jsem se v nebi. Wow. To tvůrci, ne, tady ty hry. Ty mám hlasové, co jste mě to udělali? Co to udělal ty, Rere? Proč jsi navedl takovýhle hry? Já myslím, že to bude roztomilý a příjemný a hezký. Tupíme do kočičího dosu. Dáme specimen pilt. To vůbec ale nejpadá ten pavouček, co nám utek. Co to? To je nějaká dřevěná loutka, tyjo. Podobná jako Pinocchio, která byla někdy nalezena. Tebe známe! To je duch ze 14. století, z nějakého důvodu jí dokázali odchytit nebo co? A testovat jí. To je prostě... Ten mansion je testovací laboratoř na duchy a experimentování s různýma... Teď já chuji no. A teď je roztomilý dušák. Není učený na zdraví subjekty, jako jsem třeba já. Takže já jsem vlastně testovací subjekt, na kterém se testuje, jak moc vnitřně slabý jsem, protože podle toho, jaká stvůra mě nahání, tak křičím. Jo? Tak já se odcházím, no. Takže ještě nás vlastně čeká jednou tolik postav, ale já myslím, že těch pokojů je tady 1000. Nejenom 400. Už zase? Ježiš, dej pokoj. Tak, a tady skončila tvoje možnost jak jít. Čus. To bylo super. Umíme pomoct. Papa Jones. Ok, hele, máme to uložený, dámy a pánové, pokud chcete pokračování tady série, hoďte prosím like. Bych věděl, že to mám pokračovat, protože já absolutně nevím, já z toho mám tak smíšený pocit, že já vůbec nevím, jestli to mám pokračovat. It was fun, ale zároveň ne, tak já nevím. Takže se uvidíme asi příště, dámy a pánové. Jestli máte nějaký návrh na nějakou sérii, můžete to napsat do komentářů a mějte se. Zatím čus.